Hlásím se nás vám. Je sobota 9. října a já se vám hlásím z hodu, z Volgeních hodu. Kapáme se a točím a bude to. Měla tu být Verča, ale něco do ní bohužel, což mě líto, vešlo, což mě mrzí, ale moc jí miluju. Miluju tě. Tak jdem se podívat, co tady máme. Tak vidíme ku kolokoče. Hlavní program bude zítra. Dneska je stavební máje, ohnívá show, co vím. Tak se jako podíváme. Jasný poutové zboží. Bohužel mám takovou hudbu, ale já jsem někdo byl asi poučení autorky zprávy, jak to vím, ale bohužel. Jaký skáč. Tady máme stánky. A jo, chybíš mě tady, miláčku. Jo, chybí mě. Tady máme ruský kolo. Nafukovací hráč. Tady máme nějaký to. Tady máme. Ne, ale to je... Labutě. A už nám tady hraje Kechovka. Za chvilku se začne stavět Mája. Tady máme syrové speciality. Krásně tady vlogin klobásky. Tak Mája se je nachystaná. Bohužel jako je řápem, je nikdo stavený. Obě ručně. Maja. Tady máme nářadí na to. Hraje nám hudba, Kechovka. A jsem dohodl se. Ježáp. Může vyvýšená. Starosta. Starosta dál hazičím v Silovici. Tak už se to připravuje, už se to malovají a
já se nám staví. Pomalinku stoupá. Krásně, jak vezí vězička, věžama. Krásně stoupá. Děkovička, jak to máme. Čas voleb, ale v Bystřici se je zastavil čas a slavíme hodinu. Pár lidí se kouká. Mája nám staví. Stojí. A už je rovně. Orel, starostka. Zde u Koltví. Koltví.
Hogem patří Gechovka, ovšem lidí. Se zaklouká. Dobrovolní hasiči dají tam vždycky patří součástí všech akcí. Máme dobrovolní hasiči další, který se podílí na akci Hasičských hodaj. Vypadá, že je hotový. Ale upraví a je to. Odděluje jedna krásně a Mája stojí. Tady máte výhled. Hlavní program hodů je zítra, v neděli. Zajímavost, jak se vytáhl Věřábem. Opravdu
Mája stojí. Nějaké kapelko hrála. Jste viděli postavení Máje. Máje touží, bohužel, není to nekočí, není to zdravý. A když se zpřeváme, kde bude hrát další program, kde bude country, tak je na to. Přicházíme v místku, kde se zvyká bude soudit beran. Tradiční orkel beran při tradičních Vysockých horách. Tady máme skupinu. Už na ty zpěj trošku stáno, daj venku. Co? A jestli bych mohl poprosit Benjo tady na můj odposlech trochu přidat. Hezké viděli tři písničky a jedeme dál, tak zatím. A jim máte postavenou máj bez jeřábu už a lodí můžou začít. Ty jsou lodí naše, tak to má být. Tady máme povečerní osvětlení. Bohužel. Čekáme ještě na jednu akci, jestli se jí dočkáme, nevím. Ale snad jo. Dále. Tady máte krásně polotoče osvětlení. Tak já se s váma loučím z dnešního dne. Z dnešních hodů, tady z Bystřice. A zítra budeme pokračovat. Taky. Ahoj.